Viaj, fidaj! Uněte! Hazím granátu! Tak nám to uštíklo! Uněte! Jsem zpět. Rachot! To se právě díval tyho na banly. Pevno. A tam jsi byl, víš. Tak nám to uštíká. Umím. Uněte, házím granát. Pěkně. Oni si vyhráli. Tak jsme se tu zase sešli. Hej, a jaký máš názor na ten výhod? Hej, to ne. Uněte! Uněte! Hazí hra! Uněte, hazím granát. Tak nám to uštíká. Tak jsme se tu zase sešli. A ukáž, jak to probíhlo, bude šarašky. Uněte! Ty kokot. Vyžral. Uněte! Práč. Vyhráli. Dvě spoze, záhápe nikoho nezabijem. Jež, přidej! Uněte, hazím granát. Uněte, hazím granát. Uněte, hazím granát. Hazím granát, uměte! Hazím granát! Na midě. Ok. Chcete spawn spíš. Uněte! Hazím granát! Tak nám to uštíká! Uněte! Hazím granát!
Hej, jak volá pěkně, ty dva granáty, jak si dal, to bylo pro... Hej. Jo, no, to mě sedlo, ty vole. Hej, dívej se na toho Kovna, mu dali tehdy ban, a on mi strašný býhop. Jde na něho, ha, oho. Jak to děláš, ty vole? Vyhráli. To je lehký. Ale to... Uhněte! Hazím granát! Uhněte! Nám to uštíká. Chlupatý to zvládli. Běž, přijde. Házím granát. Čau. Máte vši. Běž, jdej. Wow, viděl jsi to, Equo. Hej, Equo. Ne, ne, toto ne. Jsi mě měl vidět, jo, ten asi 30. A... Škoda, no. Ten Simo to dá, dělá to chytře, že dá na Bčko, no. Jo, hlavně nezvy, prosím tě. Taká karma to je, to je. Racho! Ty jsi trénoval, Vypan? Uněte! Asi granát? Jo. Uněte! Hazím granát? Wow, ten hajn, nice hráč, nice.
Chlupatý to zvládli. Čověče, jdeme. Uhněte! Uhněte! Házím granát! Ještě 3 minuty, pojď. Uhněte! Hazím se... Běž! Přidej! Jeden bez zmiřu. Uhněte! Hazím granát! Uhněte! Házím granát! Já dneska nehrál naplno. Tam jdem. A zas, tyjo, pink, že jo. Je. Ten Simon je pro jak něco. Pevne. Ty dostali docela nakládačko. Pobeče, jdeme. Hej, další kolo počkejte, jo. Uhněte! Házím granát! Uhněte! Házím granát!